Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom, a tímto vás všechny moc vítám u 13. dílu ze hry Zaklínač 2. Ano, tady teď nějaký lidi bylinkaři, tamhle někdo jde snůší úplně dozadu, no neznáma někam. Ale mě to nezajímá. A já jdu normálně si splnit tady ty věci bez toho. Bez... fíha. Tady prostě bez té vlaječky. Potvrdilo se to, co jsem si myslel, děkuji za komentáře s infem a td. Že toto je skutečně, to jsou skutečně dobrovolné úkoly. A ty s tou vlaječkou jsou ty hlavní. Takže, milí zlatí, já, jelikož dělám to vždycky tak v RPGčkách, tak jdu v první řadě splně dobrovolné úkoly, ježiš, ty mrtvoly mě tady fakt deprimujou. A poté se teprve vydáme dál. Co tady je za nějakou rozboru? What? Jo, jasně, už mi to došlo, už mi to je vlastně to, jak nadávají na tamhle toho hajzla. Co prodává to feťácký kadidlo. Ještě se koukneme na zprávy. Jestli tady něco nového. Smlouva na Nekery. Tímto se na vědomost dává, že velitel Bernard Loredo vypsal štědrou odměnu za vyhubení Neklerů v okolí města. Nestvůry je třeba vyhubit jednou provždy. Ten, kdo tuto zakázku přijme a úspěšně ji splní, obdrží naditý měšec plný orajenů. Rovněž může počítat s tím, že bude najat kněz, který za něj bude po 28 dní sloužit mše. What? Který za něj bude po 28 dní sloužit mše? Jako za mě? Já nejsem žádný, co to nedává smysl, já někoho zabiju a někdo bude za mě sloužit mše? No fakt, že jo? Já nevím, seberem. Co tady je dál? Zpráva o udělení milosti Dimitrovi. Na vědomu se dává, že bandita jménem Dimitr se kál a požádal o odpuštění svých strašných skutků. Velitel Loredo, známý svým milosrdenstvím, mu udělil rozřešení a přijal Dimitra zpět do společnosti. Tím se ruší veškeré zatykače a odměny vypsané na Dimitrovu hlavu. Ok, to je hezké. Smlouva na trola. Úřady hledají statečnou duši, která zabije odporného trola číhajícího nedaleko zbořeného mostu na Aedernské hranici. Stvůru lze zabít jakýmikoliv prostředky, hlavně aby bylo po ní. Zabiják trola bude bohatě odměnen. Příslušné daně již budou odečteny. Ty varo, tak to je dobrý deal. A dostane se mu uznání obyvatel Flotsamu, které nyní troll sužuje. Ludvík Merse, městský kancléř. OK. A kdeže on je? Číhající nedaleko zbořeného mostu na Aedernské hranici. Tak mohou být, kde to je. máte na hlavě vrabčí hnízdo? Pořezalo zuby se o ní tvář, blablabla. Nabízeme celou řadu holických služeb, zastřihávání vousů, hladké oholení, pouštění žilou, vymačkávání vředu, pane bože, a stříhání vlasů, a to vše za dostupné ceny. Zuby trhá kovář naproti, oh yeah. Zajděte za mnou do mé knihovny, jasný, to je ten malý trpasík, s kterým jsme se seznámili v podstatě poprvé. Takže máme tady několik úkolů, problém s trolem. Smlouva na Nekery. A to by mělo být všechno, myslím. Smlouva na Andriagi, ty jsem bohužel nějak rychle odkliknul a to jsem si nestačil přečíst, jo. Ve Flotsamu se přemnožili Andriagi, to ani nevím, co je. Začali dělat takové problémy, že Bernard Loredo až od přírody lakomí přislíbil za jejich vyhubení odměnu. Zaklínač práci přijal a rozhodl se, že by se mohla vyplatit trocha teoretické přípravy. Stalo by za to něco si přečíst o zvicích Andriag. OK. Bohužel, nevím, bohužel to, zatím jsem se s nima nesetkal. V první řadě, vážení, jdeme si dát ty pěsní souboje. Prostě to jdu do severoseka tam dolů. A co to bylo? Muž proti muži, Flotsam. OK.
A to je tady v místnosti s červenou lucernou, takzvaná 18+, kde si můžete začít dávat přes hubu. A... Počkej, tady už je ta bitva, takže já si jdu normálně... Já! Zkusím to! Žádná pravidla nejsou. Hergo, já mám v tom dialogu nějak úplně jak ty menší senzitivitu myši. Pošuk. Sleeps in daytime, drinks before he eats, and tells women to get dressed before he plows them. To je debil. Show us your orans. So what'll it be? Když jdeš šukat, když jdeš šukat, tak nejdříve řekne holce, ať se oblékne. To je dobrá hláška. Já dám maximum, jelikož je to nové SAD, takže. Gentlemen, let the dance begin. Punches lights out! Dčko dostal pěknou ránu do koulí. Sko, Včko. Wow, wow, oh fuck yeah. Taková korba, ne? Já skutečně můžu využít jenom toho, že jsem malý drobný zaklínač. Easy peasy. Tohle to mě hrozně bavilo v jedničce, to bylo děsně snadný. Hey champ. What? I can tell you're a serious contender. Far too good for this drunken riffraff. Believe you me. I know what I'm talking about. So, I don't know you. They call me King Ziggy because I pay like a king. If you want a taste of fame and riches, look for me by the inn in the evenings. I'll take you to the right place. Wouldn't want to get on your bad side. Up for another, brother. OK, bojujeme dál. A tady ten mi každý večer bude dávat nějaký úkoly, což je super. Já jsem úplně miluji zaklínače v tom, jak je to takový, ty musíte přijít večer nebo ne. Každopádně líbí se mi, jak ten svět žije a jsem rád, že hraju nyní už v podstatě finálně opečovanou verzi. Takže OK, zkusím to. Who's up next? I knew you'd end up fighting each other. Who's that? Tidy Tib. The bastard eats honey straight from the hive. Drinks before, and some say he can hang a bucket full of water from his cock. You better get a plný kýbl. So what would it be? Pojďme na to. Dám 25, myslím, že se nemusím bát. I'm ready. Gentlemen, let the dance Jestli 20 begin. Nebo 25, myslím, že už je to úplně jedno. Oh yeah, ty vod. Wow! Šel po mně a dostal hlavičku do rypáku. Nemá šanci. Já jsem korba. Vypadá jak hříbeček, ty jo. Takovej malinký, ten jeho kožíšek je děsně roztomilej. Poražení soupeři, 2 ze 3. To byla kurva podívaná, když jsem taky biju já. You drop some of the toughest brawlers. Hrváče, já bych řekl sráče. Muž proti muži, flocem hotovo. Takže asi nám teď ječko. Jak to vypadá? Muž proti muži. Jasný souboj s ochlastou, to bylo hračka. Další kratový soupeře byl Joska Ranář, to byl ten Pošuk, kterému se přezdívalo Pošuk. A bla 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 bla. A malý Doda byl poražen a zaklínač zvítězil z vod po hospodském turnaji. Škoda, že za to nebyl achievement. Klub hrváčů. To je nějaký král Ziggy. Údajně muž z nešeného původu, který se však obklopoval lidmi nízkého postavení. Nabídl zaklínači, že se může zúčastnit ještě jiného turnaje. Mělo jít o zápasy zvlášť vybraných mužů, sláva a odměna účastníků byla zaručena. Ziggy se na večer obvykle potloukal před hospodou a právě tam ho Geralt znovu potkal. Samozřejmě jsem si potvrdil to, co jsem si dávno myslel, že jakmile jednou prostě, že jakmile jednou odejdu z té kapitoly, tak už ty úkoly nebudu moc splnit. Mně se tohle stalo už zaklínači jedničce, jak tam chtěli upalit tu ženskou, mě tam nevím, co mi tam chybělo, ale bohužel to nějak tak nešlo. Vím, že už jsem to opustil a nikdy jsem nemohl. Mě jenom štve jedna věc, že prostě mám zaklínače, fakt kolik se vlastně leze. Že počkej, já si ještě ty kostky, to byly kde, ty byly...
někde dole. Že prostě mám v Zaklínače jedničku jenom v té speciální krabicové verzi. Tudíž pokud byste někdo měl rozšířenou edici pro Steam a já vám úplně k ničemu nějaký gifko, zas štrachnej, nevíte co s ním nikdo z vašich kámošů ho nechce, tak budu rád, pokud mi ho dáte. Protože já chci s tím achievementy. Já mám prostě jenom krabicovku, úplně mi to štve. Jdeme si promluvit, tady to byly ty kostky. Ne, tady byly kostky. Ty jsi byl kostky. I can make no sense of this relic I have been entrusted. The gods have not granted me under. To je něco o té relikvie. Tak jo, dáme ne, kostky byly asi vlevo. Počkej, dáme si stěli s tím týpkem nějaký tyhle kostky. Já to dám po pěti, protože je moc neumím. Opět děkuju za info, četl jsem pak ještě wiki, jak to přesně je. A uvidíme, jak to půjde. Takže první prostě hod musí být. Já bych to asi neměl házet nějak moc, abych to nevylítlo. Takže je to na páry, mám čtverku, šestku, mám dvě čtverky, což je bomba, to je pár. Takže dáme hodit znovu. OK. Protivník se vzdává, vyhráváš. Dobrý. Měj se, to bylo jednoduchý. On asi neměl vůbec nic. You are lucky, traveler, but not enough. It does not look as though the gods decree that you should bear up my burden. Proč ne? Forgive us. I can make no sense of this relic I have been entrusted. Proč to nemá? Proč to nechce po mně, abych to nesl? Já nevím, jestli to je jenom na random NPC, jo, tak to zkusíme znovu. Nebo jestli ho musím nejdřív stáhnout všechny prachy. Bomba, že mám dva páry, mám dvě šestky. A tady ty tři bych teoreticky mohl hodit. On má taky dvě šestky. Takže bude podle mě taky házet znovu. Ano. Ty vodových, co dám, mám úplně na 10, ne? Ať je nějaká zábava. Takže, házej, protivník hází. Proč házi? Já jsem chtěl hodit. What the fuck? Já chci taky házet znovu. Já to nechápu, počkej, dáme to ještě jednou. Dáme teda o 10, snad neprohraju všechno, co jsem vyhrál tam těch zápasů. OK, přihazuje, přijmout. Házej. Tak, co já mám? Dvě šestky, OK. Dvě šestky. A mám tady trojku, Včko, Ičko. On má jenom dvě trojky. Můžu si nějak vybrat? Jo, teď se to teprve vybírá. Já jsem tupej. Saď si, dám maximum. A, zdal se. Vidíš, že má šanci, vyhrávám. Tě stáhnu, mnichu. You are lucky, traveler, but not enough. It does not look as though the gods. Nevím, možná ho musím nejdřív stáhnout všechno. Každopádně jdeme si dát tady partičku tady s těma. Jasný, zahrajem si. Pojďme si zahrát kostky. To myslím, že už jsou tady ty týpci, ty praví, co potřebuju. Vsadit si. Házej. Počkej, já to nesmím hodit mimo. Jsem posral. Co on má? Dvě jedničky a jinak žádný pár. Já mám dvě čtverky a jinak žádný pár. Na maximum, jestli pak budou bát. O, přehazuje, jo, házej. A tak, přeji mi štěstí. Mám trojitý pár. Vyhrávám, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh, pokerová tvář flocám. Poraz dalšího hráče kostkového pokeru. Takže počkej, jak se nejdřív jdeme hezky postupně. Takže předtím jsme splnili prostě to muž proti muži. A to nám odemklo eventuálně další úkoly s nějakým tím králem Ziggym. Nyní máme pokerovou tvář flocemu. Štěstí zaklínači tentokrát přálo. Od stolu stal jako vítěz, přesto však musel porazit ještě jednoho protivníka. Dobře. Jasně, man. Pojďme si zahrát kostky.
Já budu dát maximum, buď anebo. Tak, já to musím házet jenom inteligentně. Kolik mám? 2 čtverky, nice, nice, nice. Kolik má on? 2 trojky, on má 2 páry. Tudíž... Já mám výhodu, že mám silnější pár, ale to nic asi neznamená. To by v případě remízy možná něco znamenalo, takže musím tady ty 3 hodit spolu, znovu. A maximum, YOLO prostě, chápeš? Dobře, přijímám. Přijímám tu tento challenge. Tak dej mi štěstí. O, mám 2 trojky. Vyhrávám, protože on má taky 2 páry, ale má slabší 2 páry, než mám já. Super. What the fuck? A kde je ten další protivník? To je asi tady ten, ne? Nebo kde? Tenhle to bude on. Bendek, že jo? Já jsem asi možná blbý, já jsem 2krát stáhnul toho samýho. Takže Bendeka. Jasný, já se omlouvám, to byl kapku fail, já myslím, že všechno jde od jednoho stolu jako od té bitky. Tak, dáme 5 z 10 opět. A hop. Kolik mám? 2 dvojky? 3 dvojky, mám trojitý pár, to je velká výhoda. On má 4 a tohle to bude. Tohle to bude jasná prohra. Tohle bude pro mě jasná prohra, i když mám 3, on má 4. A ne, v podstatě... Asi není možné, leda, že by mi padly ty 2 6 maximálně. Sadím to nejmenší. Přijmout. Dvě trojky. 2 páry, on má 1, prohráváš. Bohužel, bohužel. 2 páry v podstatě, i když jeden je prostě nepřehodíš 4. Nedá se nic dělat, kámo. Je to buď a nebo. Prohrál jsi, nepovídej. Že Bendeku, kamaráde. Dáme ještě partičku 1. Jako vždy jedeme YOLO style. Buď a nebo. Nic mezi neexistuje. Sakra kurva! No dobrý, on má... On má tyjo 6-2, no to já stejně tak můžu... Já nevím prostě... Já vzdávám tuhle tu hru, protože... Já jsem si asi blbě kliknul. A nevybral jsem si kostky. Prohrás, no nepovídej. A pytle, neříkej mi, že tady ten že mě tady ten potulný hajzl, potulný rádoby kostkový master stáhne. Bleh. Co mám? Nemám vůbec nic, možná bych to měl kapku hodit. Co má on? On má jenom 1 pár z 2. Já bohužel... Musím to vybrat předtím. Co mám já? Fakt nemám nic. Wow, já mám 2 5. Na to, že jsem to tam jen tak pustil, ne? Dobré, hodí znovu. Tak pojď, kamaráde. Tady si někdo věří. Sakra, on má možná 2 páry, já to možná blbě přečet. To vypadá blbě. Vyhráváš! Aha! On měl teda 2 6. A měl předtím 2 dvojky, že jo, ale já měl neštěstí, dostal další 5. Takže super. On tady bude bullet. You win. Poraz měštěna v hospodě v koskaném pokeru. OK, to bylo dobré. Takže si dáme opět ječko. Jedno po druhém náš hrdina dokázal, že štěstí stojí při něm a že si může troufnout vyzvat zkušenější protivníky. Prvním hráčem na seznamu byl jistý kupec, který si pronajal pokoj v hostinci. Dobře. Tak. A kdo je další? Teď to jsi ty. Kazik už byl. Teď to je ten Zindrap, ne? Že jo? To bude on. Rád bych si zahrál kostky. Dáme si pár partiček, kamaráde.
Jako vždy maximum. Tak. Já jsem si vzpomněl po té dlouhé době, jak se toho vládá. Jak je vůbec smysl těch kostek. Mám nějaký páry, mám dvě dvoječky. On má... Ježiš, čtyři troječky, bohužel. Proti štěřce mi nepomůžou ani dva páry, že jo? Ne! Já jsem to asi blbě odklik. Zdát hru. Bych musel házet teda znovu a... Podle mě, jakmile tam padne čtverka, tak asi není moc šancí, co bych tam mohl s tím hodit. Já se jenom bojím vždycky, že... prostě to vyhodím. Já bych rád hodil pořádně, ale se bojím, že to vyhodím tady z toho. Takže jdeme na to. Vsadit si. A to pak vlastně o tu kostku přijdu, že jo? Házej! Já nevím, jaký je přesný úhel, jak to hodit. Co mám? Nemám vůbec nic, ale ani louter nic. On nemá taky vůbec nic. Riskneme to na nějaký číslo? Abych to risknul na tu šestku, ne? Takže hodím tady těma znovu všema. Hodit znovu. On taky nic nemá. Hodím, zkusím to na maximální číslo. Tak. Dvě pětky, ty. Prohráváš, co mu napadalo? Ona mu padla trojka, ty vado, to je laker. Ona mu padla trojka z pětek, myslím, nebo z něčeho jiného, to je jedno. Vyhraju to zpátky, neboj. Tohle to je stejně v podstatě jenom o tom... O tom to naklikat. Takže pojďme si dát další partičku. Blbý je, že jich musím porazit celkem pět, zatím mám jenom dva za sebou. Házej. Tak, kolik mám? Dvě čtverky, nice, aspoň jeden pár, on nemá vůbec nic. Což já hodím znovu tady tím, tady je jenom taková nevýhoda, mě by vyhovovalo, kdy to tady psal nějaký, jo, můžeš, vyber si teď kostky, pokud chceš házet znovu, chápeš, prostě antidebil. Hodit znovu. Vsadit si. Přihazuje jenom šest, jak se opovažuje. Hlavně to nevyhodit mimo. Kolik? Viděl jsem na čtverku, mám trojku. Vyhráváš. Jen tak, ale koukám, možná. No jako sázet na ty postupky fakt nebudu. To podle mě, i když nesmím zapomenout, že kdybych měl 1, 2, 3, 4, 5, že... Try Einar Gorzel from the Craftsman's District. Beat him and who knows. Maybe even Sendler will agree to play you. Thanks. OK. Takže, tady ty pány by byly hotový. Hoťový. A nyní už musíme jenom za nějakým obchodním čtvrti. Netrvalo dlouho a zaklínač svého prvního soupeře v pokrovém klání porazil. Získal tak právo na zahrát si proti trpaslíkovi Einaru Gouselovi. Tady pořád píšou jedno po druhém a tak dále a zase svého prvního soupeře. Já nevím. To mi připadá jako kapku divně počeštěné, pořád prvního, přitom jsem jich porazil už tři. No, jdeme v odsaď, jdeme do obchodní čtvrti. Ono se nám možná kapinku stmívá už, ale už se nám bude stmívat. Takže tady budou nějaký, to bude na tu ty kámoš tady těch tajských spodiny. A já si jdu rychle za tím týpkem si dát ty kostky, já prostě tady to chci mít hotový. Líbí se mi, že třeba když ty až budu někde v nějakém tom městě nebo úplně někde, chápeš, a oni mi pak řeknou, jo, ty jsi byl ten Master Chief, co úplně porazil tamty a zastal se těch chudejch, ale to je on. Witcher. Rád bych si změnil účast, to nechci, co máš na prodej, ne, knihy ve flotce, a to je on, co tady dělá, kámoš, zahrajeme si. Shall we? To je jak když si domluvá se štětkou. Jako vždy maximum YOLO power. Tak jo, jdeme to tam hodit. Oh, málem jsem to přehodil. Ha, krásné dvě pětky. On má dvě trojky a dvě pětky, on má dva páry, to je kundibrk. To je holobráde kundovitý. Tak.
Protivník přemýšlí. Maximum strength. O, jenom 5 lidí. Jaký takový chudej. Já to musím házet nějak dobře. Co mi padlo? Co mi padlo? Čtverka, večka, sakra, škoda, toto je padlo nadějně, 2 5, ne. On nakonec jo, 2 3 a 3 5, to absolutně, to by museli padnout 4. Jo, vyhrál jsem. I want a rematch, přesně tak. Nechci tvoje knihy, jestli chci sebou zahrát a porazit, těž mi jde. Zahrajeme si kostky. Musíme to překlikat, protože oni mají pořád tu stejnou anabázi, kdy mluví ty svý hovadinky. Tohle vypadá nadějně, tohle je hodně nadějný. On má 2 3, 2 1, 1 4. Mám zkusit ty jedničky nebo to nechat takhle? Co, ale to mi nepadne další, ale můžu, mám 2 6, že mi padne další 6. Já to zkusím nechat, já to zkusím, počkej, když já mám 3, já to můžu nechat, když on nemá vůbec nic. On kdyby o mě nemůže ohrozit. On mě nemůže prostě ohrozit. No jasný, protivník se zdává, by byl debil. Jakože jak by mu padla ta nebo ta, tak pořád jsem silnější. Here, but I'll not play you anymore. So, who is up for a game around here? Sandler's the best. We'll see. Uvidíme, pan Zekut, ale už se nám tady docela smívá. Hlavně nechytni vlka, kamaráde. Ale už se na to vysral, už jde domů spát. Jak na mě koukal, proč žluje? To je hajzl, mě tady úplně tyho sesekal. Ale tam nezačíná nějaká pornoštace. Ale tady je to nějaký klub hrdlořezů. Tyhle, příštím díle si tady asi to projdeme takový ten noční flot, sam takovou tu. Takovou tu škaredou věc. Oh, tamhle štětka. Dust eine prostitute. Že jo? Nazdar, Bolešo. Chvála bohyni, chvála mému Riku, kámo. Ježišmane, kde on až je, ale. On je úplně venku, co? Zazumíme. Já když půjdu tady, ty on je někde pokrvá tvář flotsam. Dá se to nějak obejít. Počkej, já se musím žorientovat. Tamhle tudy jsou ty obchodníci, tam jsem šel, tamhle hospoda. Ježíš Maria, lajko, ty jak si vyskočil, jak jsem se tě skoro lek. Máme to tady tudy. Doufám, já se nechci to. A ono to stejně. What? Když mora si zachrochtal, že jsem se div nelek. Takže koukám. Aha, že houby, on je to stejně všechno takový stejný útvar. Kudy odejít, přijít? Nejdu s ním asi povídat. Neaktivujte mi questy. Kde on je? Tohle je jako nějaký předměstí čarodějnický, ne? Boleša. Hergo, tady těch Boleš je. Ahoj pejsku. Nazdar. Tady si jdu pokecat. V pohodě, k někomu klidně můžete vlézt do... Ježišmarja. Jsi chytil vetřelce, ne? Nazdar, Zeguta. Nechci zapálit svíčku? Já umím oheň. No tak asi ne, on je nějaký autista. In it. The finest hides and the tannins on half but either. A straggler here, a lobber there, sometimes a hapless calf. I've even got otter fur for you. You hunt? Oh, we must not hunt in the royal forest. Even children know that. Besides, it's too dangerous to go among the trees now, what with all those monsters. They must be finding more food in the area. A war's brewing, methinks. Not necessarily. The Scoia'tael attack merchants and ambush patrols. Ideal conditions for necrophages. We ought to wait for better times and be satisfied with the little things, like the good book teaches us. Vyrobí něco, nechci nic vyrobět. Dejme si zahrát kostky. I'd like to play dice. Shall we play now? Ano. Chci hrát hned teď. Když hrajeme venku úplně ne. Každopádně dáváme maximum.
Zase máme hezkou hudbu, když jsme tyho venku úplně mezi nestůrama v bažině v podstatě. Co pak mám? Mám krásné dvě šestky, mám několik párů. Mám dva páry, on má troječku a... Má troječku ze šestek. Tudíž já si musím nechat šestky a zkusit štěstí... Jelikož dva páry mi nepomůžou proti trojice, že ne? Asi. A... Zkusíme tohle hodit znovu. Na maximum. Přijmout. No tak, co mi popadalo? Dvě pětky, jednička, ty vado, prohráváš, stejně, to je svinácký. Prostě trojka z šestek je víc než ty jo, než dva páry, z toho jednu jsou dvě šestky a jedné pětky. No jo, i taková je hra. Doufám, že nebudu muset k němu do chýše. Ježišmarja, to bylo úplně takový, jo motherfucker, já jsem král této ulice, myslíš, že máš větší péro než já, tak to se mýlíš, kámo. I'd like to play dice. Shall we play now? Jasně. Chci hrát teď, ne? Co blbneš? Tak. Ježiš, ne. Mám trojku, no. Mám troječku a on nemá nic, to by bylo, kdybych to vyhrál s takovýmhle Iberhodem. Vyzkoušíme, jestli budeme mít štěstí. Ale ono mu to tam nějak popadá, on nemá, a on to vstál. Tak to byl easy win, kámo. Slyšel jsem, že prý vyrábí celkem dobré pasti. Dobrá, beru peníze, počkej. I heard you deal in traps. Indeed. Though that's not all I deal in. I don't want coin, I want something else. Suit yourself. Choose. Oho, vzal bych si schéma na výbušnou past, hodil by se mi návod na ocelovou past. Rád bych vyzkoušel mrazící past. Přeci jen raději vezmu peníze. Ale se mu spíš schéma třeba na výbušnou past nebo ocelovou. Spíš výbušnou. I could use a design for a nitroglycerin trap. A what? You know, the kind that pretty much vaporizes anything that steps in it. Ah, the puff banger. The design's yours. Super. A my budeme teda končit. Takže v nová fáze úkolu pokrvá tvář. Úkol splněn. Pokrvá tvář flotsam. Bomba. Jsem rád, že jsem splnil dodatečné úkoly. Tudíž, když vezmeme na tady to. Takže ukázalo se, že trpaslík je dobrým společníkem a Geralt měl ze hry upřímné potěšení. Netřeba vydávat, že dodávat, že vyhrál, takže mohl vyzvat Zegotu. Pytlák ze svazoviště byl stivý jak liška, ale nakonec ho štěstí opustilo. Geralt ho obehrál, zaklínač tak porazil všechny soupeře a stal se flotsamským šampionem. Tož to dobré. Jsem rád. A příště budeme odsud pokračovat tady z toho Zegotovýho domečku, nebo jak bych to nazval. Koukneme se do okolí temného flotsamu, do nočního života ve flotsamu. A vy se mějte zatím hezky, ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj!